stanovišti náhradní dopravy nastupujte do autobusu náhradní dopravy číslo 601 486 ve směru Hradec Králové hlavní nádraží. Předpokládaný odjezd 20 hodin 15 minut. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou na autobusovém stanovišti číslo 6. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 6206 dopravce České dráhy do stanice Hradec Králové hlavní nádraží s odjezdem ve 20 hodin 28 minut z důvodu výluky nejede. V úseku Pardubice hlavní nádraží až Pardubice Rosice nad Labem je zavedena náhradní autobusová doprava. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou na autobusovém stanovišti číslo 6. Vlak Supercity číslo 517 dopravce České dráhy do stanice Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín s odjezdem ve 20 hodin 29 minut přijede k nástupišti číslo 4, kolej první. Supercity train number 517 operated by České dráhy from Praha hlavní nádraží is now approaching platform number 4, track number 1. This train continues to Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Smenov, Ostrava hlavní nádraží and Bohumín, scheduled departure at 20:29. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 6206 dopravce České dráhy do stanice Hradec Králové hlavní nádraží s odjezdem ve 20 hodin 28 minut z důvodu výluky nejede. V úseku Pardubice hlavní nádraží až Pardubice Rosice nad Labem je zavedena náhradní autobusová doprava. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou na autobusovém stanovišti číslo 6. Vlak LE číslo 1261 dopravce České dráhy do stanice Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín s odjezdem ve 20 hodin 33 minuty přijede k nástupišti číslo 4, kolej první. LE train number 1261 operated by České dráhy from Praha hlavní nádraží is now approaching platform number 4, track number 1. This train continues to Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Smenov, Ostrava hlavní nádraží and Bohumín, scheduled departure at 20:33. Na nástupišti číslo 3, kolej 4, nastupujte do osobního vlaku číslo 5024 dopravce České dráhy do stanice Přelouč a Kolín s odjezdem ve 20 hodin 38 minut. Na nástupišti číslo 3, kolej 4, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 5024 dopravce České dráhy do stanice Kolín s odjezdem ve 20 hodin 38 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Vlak Eurocity číslo 112 linky X1 dopravce České dráhy do stanice Praha hlavní nádraží s odjezdem ve 20 hodin 45 minut přijede k nástupišti číslo 3, kolej 2.
Eurocity train number 112, line X1, operated by České dráhy from Warszawa Wschodnia, is now approaching platform number 3, track number 2. This train continues to Praha Hlavní nádraží, scheduled departure at 20:45. Na nástupišti číslo 4, kolej 3, nastupujte do osobního vlaku číslo 5023 dopravce České dráhy do stanice Moravany a Choceň s odjezdem ve 20:45. Na nástupišti číslo 4, kolej 3, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 5023 dopravce České dráhy do stanice Choceň s odjezdem ve 20:45. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 2, kolej 10, nastupujte do osobního vlaku číslo 5327 dopravce České dráhy do stanice Chrudim, Žďárec u Skutče a Hlinsko v Čechách s odjezdem ve 21:00. Na nástupišti číslo 2, kolej 10, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 5327 dopravce České dráhy do stanice Hlinsko v Čechách s odjezdem ve 21:00. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 1, kolej 12, nastupujte do rychlíku číslo 1076 linky R14 dopravce Arriva do stanice Hradec Králové hlavní nádraží Jaroměř, Turnov a Liberec s odjezdem ve 21:03. Rychlík číslo 860 linky R19 dopravce České dráhy do stanice Praha hlavní nádraží a Praha Vršovice s odjezdem ve 21:09 přijede k nástupišti číslo 3, kolej 2. Na nástupišti číslo 1, kolej 12, ukončete nástup do rychlíku číslo 1076, linky R14, dopravce Arriva do stanice Liberec s odjezdem ve 21:03. Vlak je připraven k odjezdu. Rychlík číslo 877 linky R19 dopravce České dráhy do stanice Česká Třebová s odjezdem ve 21:22 přijede k nástupišti číslo 4, kolej 3. Vlak RG číslo 1019 dopravce RegioJet do stanice Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín s odjezdem ve 21:27 přijede k nástupišti číslo 4, kolej 1. RJ train number 1019 operated by RegioJet from Praha hlavní nádraží is now approaching platform number 4, track number 1. This train continues to Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží and Bohumín, scheduled departure at 21:27. Vlak
Supercity číslo 240 dopravce České dráhy do stanice Praha hlavní nádraží s odjezdem ve 21:31 přijede k nástupišti číslo 3 kolej 2. Supercity train number 240 operated by České dráhy from Košice is now approaching platform number 3, track number 2. This train continues to Praha hlavní nádraží, scheduled departure at 21:31. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 6254 dopravce České dráhy do stanice Hradec Králové hlavní nádraží s odjezdem ve 21:30 z důvodu výluky nejede. V úseku Pardubice hlavní nádraží až Pardubice Rosice nad Labem je zavedena náhradní autobusová doprava. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou na autobusovém stanovišti číslo 6. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 6254 dopravce České dráhy do stanice Hradec Králové hlavní nádraží s odjezdem ve 21:30 z důvodu výluky nejede. V úseku Pardubice hlavní nádraží až Pardubice Rosice nad Labem je zavedena náhradní autobusová doprava. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou na autobusovém stanovišti číslo 6. Vlak Eurocity číslo 120 linky X2 dopravce České dráhy do stanice Praha hlavní nádraží s odjezdem ve 21:46 přijede k nástupišti číslo 3 kolej 2. Eurocity train number 120 line X2 operated by České dráhy from Puchov is now approaching platform number 3, track number 2. This train continues to Praha hlavní nádraží, scheduled departure at 21:46. Vlak RG číslo 1018 dopravce RegioJet do stanice Praha hlavní nádraží s odjezdem ve 21:50 přijede k nástupišti číslo 3, kolej 4. RJ train number 1018 operated by RegioJet from Havířov is now approaching platform number 3, track number 4. This train continues to Praha hlavní nádraží, scheduled departure at 21:50. Rychlík číslo 879 linky R19 dopravce České dráhy do stanice Blansko s odjezdem ve 22:08 přijede k nástupišti číslo